10 hodin 6,5 minuty, přejeme vám dobré dopoledne z Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Sedíme na takovém pódiu, přes které máme pro jistotu stan, protože předpověď počasí na dnešní den není tak úplně příznivá, čemuž i odpovídá počet diváků, ale věříme, že nikoliv počet posluchačů doma u přijímačů nebo v autech nebo kdekoliv jinde. My jsme si pro ten dnešní den zvolili takové téma Velcí Češi ve filmu. Inspirovali nás k tomu zejména biografické filmy, kterých se věru urodilo, ať už to byl svého času Havel, Šarlatán, Masaryk, Hořící kes, nebo také televizní série Božena, Marie Terezie, ale třeba i divadelní projekty, ať už to byla Meda, Werich. To jsou všechno počiny, které jsou zajímavé, které vycházejí z nějakých dobových reálií a já jsem rád, že si teď budeme povídat s filmovým publicistou Pavlem Sladkým. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. Právě na téma biografické filmy. V čem tkví jejich půvab? No už v těch velkých osobnostech, ke kterým se filmaři rádi obracejí, velmi často jsou to třeba umělci, to bylo patrné už z toho výčtu úvodního, ale i politické osobnosti. Sportovci. A sportovci, Zátopek je samozřejmě toho nejlepším příkladem tady v Karlových Varech letos. A už samotné to charisma nebo sláva té osobnosti je nějaký úvodní vklad do toho filmového projektu, i z hlediska producenta, si myslím, protože všichni, kteří se zajímají o sport, kteří si pamatují Zátopka, jsou nějak a priori nastavení k tomu, že by se na tohle mohli jít podívat do kina. Takže točit takové filmy dává už z hlediska producenta určitý smysl. My bychom se možná v tom našem úvodním rozhovoru měli Zátopkovi vyhnout, protože on tady bude ještě David Ondříček, režisér toho filmu, přijde také Krištof Mucha, producent toho filmu a na něj určitě bude řada zajímavých otázek, protože produkovat na české poměry takhle rozsáhlý film, to asi není jednoduché, čímž se nevyhýbáme vlastně Zátopkovi. Rozhodně to není jednoduché, v naprosté většině jde o dobové filmy, které jsou nákladné, kde hodně záleží na výpravě, na kostýmech, na celkovém dobovém ladění, na těch reálích a taky na tom, jakým způsobem ten skutečný příběh bude interpretovaný pro potřeby toho filmového média ve scénáři nebo i v obraze, což je často citlivá věc, posouvat ty reálie ve prospěch nějakého výkladu, ve prospěch nějakého rozlišení buď dobra a zla, nebo zvýraznění charakterových věcí. Spousta lidí si ty konkrétní věci, konkrétní události pamatuje, takže potom namítá, že něco nesedí. Takhle to nebo, přece nebylo. Takhle to přece nebylo, nebo my jsme to tenkrát viděli, vnímali jinak, což je do nemalé míry relevantní námitka u takového filmu, ale ta svoboda vyprávět příběh je taky důležitá. Takže řekněme, reálnější životopis je v dokumentu, než v tom hraném s jistou licencí třeba i napsaném a režírovaném filmu? U dokumentárních filmů, které se samozřejmě taky velmi často opírají o velké osobnosti, je, myslím, víc na místě vyžadovat, aby tam nedocházelo k nějakým dezinterpretacím. Ať už významu díla, nebo politického přínosu, nebo čehokoliv dalšího, čeho se ta historická osobnost týká. Taky k tomu dochází k různým posunům. Myslím, že i v tom českém dokumentárním filmu se setkáváme s tím, že tvůrci točí o svých nějakých oblíbených osobnostech a trošku opomíjejí stránky, které by stálo za to kritizovat, o které by se stálo za to nějak kriticky otřít, nebo je nějak rozvinout, buď je upozadí, nebo je třeba úplně vynechají, což je nakonec ale i škoda pro mě jako pro diváka, když tam není buď moment nějaké konfrontace tvůrce doby, tehdejší doby, dneška, té osobnosti. Můj otec Antonín Kratochvíl je takový případ z poslední doby. K Antonínu Kratochvílovi se váže spousta kauz. Ten film ho líčí vlastně v dost pozitivním světle ve výsledku a i jeho mýtu kauzu řeší dost jednostranně. To je možná jeden příklad za všechny, kdy i v dokumentu k těm posunům toho celkového obrázku dochází. Našel byste, Pavle, nějakou nedotaženost třeba na dokumentu Forman versus Forman od Heleny Třeštíkové, která se taky netají tím, že kdyby nebylo Formanova filmu Konkurs, tak ona by se zřejmě nestala filmařkou.
Je to tak. V případě tohohle filmu bych nedotaženosti hledal spíš v tom, kde se ten film zastavuje ve vyprávění příběhu Miloše Formana. Tam v tom patrně sehrály roli i nějaké producenské právní záležitosti nebo finance v nákupu archivních materiálů, ukázek z filmu, protože z toho filmu by diváci, kteří Miloše Formana příliš neznají nebo jeho tvorbu, si mohli myslet, že jeho filmografie končí o skoro víc než dekádu dřív, než reálně skončila, což je škoda, ale je to nedotaženost trošku jiného druhu zase. No. Posloucháte Radiožurnál, povídáme si na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech s filmovým publicistou, naším kolegou Pavlem Sladkým. Co jsou podle vás ty nejlepší, nebo které jsou podle vás ty nejlepší české životopisné filmy? Pro mě asi úplně nejlepším filmem biografickým, který kdy natočil český režisér, je Amadeus. Jakkoliv je to tedy film americký, ale od zmíněného Miloše Formana. Myslím si, že to je příklad filmu, který skvěle pracuje s výpravou, s kostýmy. Nakonec Theodor Pištěk a řada ocenění toho filmu pochází i odsud. A zároveň je to film, který nachází nějaký klíč k té obrovské osobnosti, hudební i nějak intimní, skrz kontrast dvou postav. Dochází tam taky k výraznému posunu. Hudební vědci a historici vidí ty patrné rozdíly mezi Salieriho a Mozartovým vztahem v historické skutečnosti a v tom filmu. Zároveň je to ale příběh, který má obrovskou intenzitu právě díky tomu, jakým způsobem ho Miloš Forman posunul, jakým způsobem ho vypráví a jak to drama dvou lidí, nejenom jednoho, vstupuje do těch historických reálií, jakým způsobem tam figuruje Praha v tom filmu a tak dál. Dá se nazvat i další Formanův snímek Lid versus Larry Flint biografickým? Já se na to tak rozhodně dívám. Je to nějaký portrét vůle po svobodě nebo hledání hranic svobody skrz jednu kontroverzní osobnost Larryho Flinta, skrz magnáta v pornografii, v tištěné pornografii především, a skrz soudní spory, které se k tomu vázaly. Larry Flint je podle mě určitým pólem Formanovy tvorby, kde svoboda a nějaká vůle ke svobodě je strašně důležitým motivem v celém tom jeho díle, nejenom v té americké části tvorby. Tak svoboda a touha po svobodě, to je vlastně takový leitmotiv Formanova života, nejenom toho profesního. Proč se v posledních letech natáčí v Česku, jestli se to tak dá říct, víc těch historických filmů, biografických filmů než dřív? Protože je to snazší? Je to do určité míry snazší díky tomu, jakým způsobem před lety začal fungovat Státní fond kinematografie, jaké projekty začal podporovat a jakým způsobem se tím českému filmu otevřely dveře k tomu pracovat s náměty, které jsou taky výrazně dražší. To se netýká samozřejmě jenom biografických filmů, protože třeba Nabarvené ptáče jako jeden z těch největších a nejdražších projektů nemůžeme v žádném případě nazvat biografickým, ale filmy jako Havel, Palach, Šarlatán a další by se bez podpory Státního fondu v žádném případě neobešly. Některé z nich jsou širší zahraniční koprodukcí, což je trend současný. Skládat v Evropě velký film pouze z jedněch národních peněz je dost komplikované, zvlášť když jsou to projekty, které stojí 100 milionů a víc. Takže hledal bych zatím tenhle ten celkový posun v českém filmu, v české kinematografii a následně vůli filmařů objevovat různé témata nebo nějaké jako valéry osobností, které známe, ale oni se na ně chtějí podívat nějak nově. Kolikrát se taky stane, že důvodem k natočení filmu o nějaké osobnosti je třeba kulaté výročí, narození. Je to taky proto, že si to ten filmař takhle usnadní? Nemá zrovna nějakou látku? Je to někdy trochu splněná povinnost, třeba od veřejnoprávní televize nebo od jiných institucí vytvořit takový projekt. Někdy se ale může i stát, že filmař má nějakou látku a to výročí mu vlastně otevře cestu k tomu se do toho projektu pustit, protože je nějaký vnější důvod k tomu bavit se o Boženě Němcové nebo něco podobného. Takže to výročí může fungovat jako pozitivum i jako negativum. Záleží, jakým způsobem se sladí vývoj toho projektu s tím natyrelem té látky.
A kdybychom odsud z Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech ze Sadové kolonády se vydali na chvíli do Mekky světového filmu, do Hollywoodu, ty důvody, proč se tam pořád produkuje řada biografických filmů, jsou jaké? Je jich samozřejmě víc. Jsou tam ty producentské, finanční, které na nějaké základní rovině jsou stejné všude po světě. Hollywood je specifický tím, že zdaleka nespracovává jenom americké náměty a jenom americké postavy skutečné do podoby velkých filmových biografií, ale jsou tam také důvody možná jakoby národnostní, tržní a taky určité kulturní posuny, já bych řekl. Třeba to, že jsme v poslední době zaznamenali víc filmů, které se konečně zaobírají třeba nějakou černošskou stránkou dějin Spojených států. Nakonec dva z těch filmů byly nominované na poslední Oscary, tak, což je Judas and the Black Messiah, Jidáš a Černý mesiáš a Chicagský tribunál. Nemůžeme o nich úplně snadno mluvit jako o biografických filmech, ale jsou to filmy, které reflektují to, že se americká společnost nebo západní společnost vůbec někam posunula a je možné některé příběhy vyprávět buď vůbec poprvé nebo úplně v novém světle. Netýká se to jenom menšin, ale na menšinách je to docela dobře vidět. Nakolik je pro režiséra výzvou anebo naopak limitujícím faktorem to, když hledá hlavní postavu pro to, které biografické dílo, tak aby tam byla nějaká podoba s tím skutečným Freddie Mercuryem nebo Emilem Zátopkem? Ta podoba je žádoucí, takže je to jeden z parametrů a možná jeden z limitů. Zároveň maskéři jsou dost zruční a dovedou lecos nejenom s Freddie Mercuryem a s dalšími postavami. A myslím si, že i na straně těch herců je velká vůle hrát někoho z masa a kostí, často studují ty dobové televizní záběry, fotografie, napodobují různé jako tělesné tiky nebo grimasy, cvičí tohle často třeba měsíce dopředu. I hlas? Aby si to automatizovali, posouvá se hlas, s tím se dá lecos udělat i v postprodukci, při zvukovém mixu toho filmu, posouvat například hloubku nebo i si trochu hrát s tématem. Filmeři nakonec velmi často dělají to. Diváci si to možná ne úplně často uvědomují, ale pracují se zvukem, který vůbec nepatřil k tomu záběru, který vidíme. Protože při natáčení vznikne třeba 6 klapek, nebo často i víc. Jsou filmaři, kteří někdy natočí 40 klapek nějakého složitějšího záběru. A to, co my nakonec vidíme v kině, je jeden záběr, ale zvuk z toho úplně jiného záběru. Jenom je trošku časově posunutý, maličko upravený, aby samozřejmě seděl do úst těm hercům, ale i tady je prostor pro to třeba se přiblížit nějakému požadovanému zvuku, nejenom té vizáži herce. A propos, když tady padlo jméno legendy pop music Freddieho Mercuryho. Čím si vysvětlujete takový zájem o snímek Bohemian Rhapsody v České republice? Nostalgie je jeden z velkých důvodů. To, jak Queen generačně zarezonovali, jaké typy diváků si je dodnes pamatují a to, že ten film byl vnímaný jako jak biografické drama, tak hudební film, jako skvělá zábava pro letní kina v Česku, ta návštěvnost obrovská, která nebyla jenom v Česku, ale v Česku byla skutečně rekordní, se sbírala poměrně dlouhou dobu, ten film měl výborný start, ale v průběhu léta ho hrála letní kina, jak já jsem si sám všímal, v každé Horní Dolní. Bohemian Rhapsody se skutečně hrála leckde a zároveň ten film z hlediska komerčního nakonec asi docela šikovně upozadil queer motiv, který se k Freddiemu Mercurymu samozřejmě silně váže. Myslím si, že kritika, která se na tenhle film snesla z toho důvodu, že ten film nepracuje s gay motivem úplně férově, byla vlastně dost opodstatněná. Posloucháte Radiožurnál, dnes vysíláme sérii rozhovorů z Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech na téma velké osobnosti ve filmech, nejenom v těch českých filmech. A propos, Pavle, který ze zahraničních filmů podle vás patří mezi milníky těch biografických?
Mně jako první napadá Zuřící bík od Martina Scorseseho. Scorsese je filmař, který se velmi často věnuje skutečným látkám, skutečným námětům. Točí podle non-fikčních knih, ať už jde o biografie, reportáže. Nakonec, myslím, dokonce v těchto dnech natáčí v Americe snímek Killers of the Flower Moon. Uvidíme, jaký bude mít český název, který je o velké kauze na indiánských územích a natáčí se podle knihy, která snad už má i český překlad a která vypráví skutečný příběh tím pádem. Natočil řadu biografických filmů a právě třeba Zuřící bík, jako jeho už takřka klasický film s Robertem De Nirem v roli boxera Jake LaMotty, který rozhodně není pozitivní ani jednoznačnou osobností. Je to člověk, který se dopouští domácího násilí, který si svým způsobem přináší box z ringu do vlastního intimního rodinného života, nezná ty hranice a zároveň to, jakým způsobem Scorsese ten film natočil v černobílé, takže krev s tou svojí rudou barvou v tom filmu nehraje zdaleka tak velkou roli, soustředíme se na úplně jiné tóny. To je obdivuhodný film, obdivuhodný počin, který zároveň má skvělé kontrastní srovnání s Vlkem z Wall Street, mnohem novějším filmem Martina Scorseseho, který je opět natočený podle biografie, opět o osobnosti, která je velmi kontroverzní a finanční machinace a ten bujarý divoký život jsou něco, na co se dá dívat z mnoha stran, ale z hlediska filmové formy, pojetí, humoru je to úplně jiný snímek, takže Martin Scorsese, určitě jeden z mistrů biografického filmu. Ona by měla následovat otázka, který biografický zahraniční film byste asi nejdřív zatratil, ale nepadne. K zatracení by se jich našlo určitě hodně, ale spíš bych vyzdvihnul ty filmy, které třeba ani nevnímáme v první řadě jako biografické. Které třeba? Jsou to filmy, které jsou o osobnostech, které nejsou zas tak slavné, které nejsou ve všeobecném povědomí. Já třeba miluju film, který se jmenuje Ztracené město Z, který je o britském cestovateli, objeviteli Amazonie, který celý život se upínal k myšlence, že někde uprostřed Amazonie je ztracené město Z, nebo jakkoliv jinak by se mu dalo říkat, velké civilizace, kterou Evropa nebo západní svět ještě neobjevili. Teď se omlouvám, ale vlastně si nespomenu na to cestovatelovo jméno, snad mi to vytane během chvilky, ale je to film, tak máte na to asi 5 minut. No. Jo, je to film, který dokázal vytáhnout historickou osobnost umanutou, dobrodružnou ze začátku 20. století člověka, který se několikrát a rozhodně neúspěšně vracel do Amazonie na velmi těžké expedice a je to fantastický portrét hollywoodských, klasických skoro hollywoodských parametrů. Film, který má dlouho přes 2 hodiny, intenzivní, velký, výpravný, který zároveň ale s jedním člověkem připomněl celou etapu objevování světa, nových civilizací a nějaké proměny té naší civilizace skrz příběh, který se týká i jeho rodiny vlastně. A který z českých biografických snímků posledních let nejvíc oceňujete? Já bych vybral asi 2, které oceňuju z úplně různých důvodů. Jeden se jmenuje Já, Olga Hepnarová. Je to opět film, který je portrétem vražedkyně českého trestu smrti. Je to film, který možná není ve všech směrech dokonalý, ale je poctivým pokusem o vykreslení osobnosti deprimované, která je většinu času v defenzivě a my jako diváci vlastně hledáme, kde se v člověku může vzít to, co nakonec provedl, což je neomluvitelné samozřejmě, ale snažíme se na to podívat v nějaké širší perspektivě. A ten druhý film, to je krátký snímek, který by snad měl mít časem i dlouhometrážní celovečerní verzi. A je to Hudečkův Furiant, film, který se promítal i tady v Karlových Varech. Film, který je portrétem Stroupežnického. A navzdory tomu,
že je to krátký film, tak je poskládaný z řady menších dílků, z řady výtvarných inspirací od českého i zahraničního romantismu po příběh toho Furianta, který je vlastně v něčem trošku tragický nebo tragikomický. Film, který je neuvěřitelně pestrý a dokázal stroupežnického osobnost, kterou podle mě minimálně mladší generace vnímají jako nějaký mus z čítanek nebo z učebnice dějepisu nebo literatury, vytáhnout jako velmi životný příběh o lásce, zranění, touze a tom furianství. Jak ono je to v praxi? Herečky a herci zpravidla kývnou na stvárnění hlavní role v biografickém filmu? Myslím si, že je to pro ně vždycky silný argument pro to do něčeho takového jít, protože navzdory tomu, že těch větších výpravných historických biografických filmů teď vzniká víc, tak pořád si čeští herci nemůžou říct, takových možností budu mít za kariéru ještě 10. Takovouhle perspektivu nemají. Takže když se v nějakém optimálním věku, kdy tu roli můžou stvárnit, potkají s takovou nabídkou, tak podle mě, pokud nejsou vyloženě odrazeni scénářem, tak mají tendenci se k tomu projektu postavit pozitivně a kývnout na to. Které české biografické filmy nás čekají v následujících měsících? Já bych vybral jeden, na který jsem osobně velmi zvědavý. Je to Il Boemo. Film Petra Václava, který nikdy zatím takhle velký výpravný film nenatočil, nicméně tohle je jeho vlastně životní projekt, chystá ho možná i víc než dekádu, možná i víc než 10 let, natočil dokumentární film o Josefu Myslivočkovi, o té hlavní postavě, čili o skladateli, který se vydal do Itálie, dobil tam slávy světové a nějakým způsobem se s ním porovnával. Je to film, ve kterém Vojtěch Dyk stvární tu hlavní roli. Myslím, že to je pro něj taky úkol, se kterým se zatím ve své herecké kariéře nesetkal. Je to film výpravný, natáčený z části v Itálii a zároveň věřím Petru Václavovi, že neztratí určitý takový specifický dotek, který svým filmům dává. Jeho filmy jsou často takové unikavé, nejsou doslovné a věřím, že to, co si na Josefu Myslivočkovi vybral, že ho to zaujalo, dokáže nějakým způsobem převést na plátno. Aspoň doufám a jsem na tenhle film, který bychom mohli vidět snad už na konci tohoto roku, zvědavý. Říká první host dnešního speciálního vysílání Radiožurnálu, v něm si tady na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech povídáme o životopisných filmech, Pavel Sladký. Pavle, děkuji za rozhovor, mějte se hezky. Díky moc, hezký den. A po 11. hodině kolega moderátor Vladimír Kroc přivítá dalšího hosta, jímž bude scénárista Petr Kolečko.